rozeskakování třetí dvojice, která dokončila základní parkour bez trestných bodů. Do třetice Sky Empressa, tentokrát Nicole Kuzberská, v sedle Lisny je LB Celebrita. Přibrali se Poison, Lancaster a AB. Ono právě podobný původ, jak to mají to dělat. Ale tady ten by nebyl nějaký moc dobrý. To myslím tak, no. Čtvrtá do party rozeskakování Nicole Kuzberská je LB Celebrita bez trestných bodů 57:17 výsledný čas. Desátá dvojice na startu, dvojice v domácích barvách Slovanu.